Dobrý den, vítejte u videa lenovoblog.cz. Jak si jistě vzpomínáte, Lenovo koncem prázdnin konečně na náš trh uvedlo oficiálně své smartfony. Jedním z takto uvedených smartfonů je i S860, který máme dnes možnost otestovat. Jako první se tedy podívejme na balení a jeho obsah. Telefon nám dorazil v takovéto krabičce, na té nenalezneme příliš informací. Jediné, co se zde dozvíme, je, že telefon má kovové tělo, 4000 mAh baterku, 2 GB RAM, 16 GB ROM a ještě je zde takováto nálepka, která by vás měla ujistit, že vašemu telefonu se dostane jak softwarové, tak záruční péče. Pojďme se tedy podívat na obsah balení samotného. Zde máme tedy telefon, k tomu se ještě budeme věnovat. Pod ním se nachází v tomto mezipatře takové nějaké základní manuály plus takováto jehla na vytáhnutí SIM karty. Dále v balení máme pochopitelně nabíječku, USB, klasická cestovní, kabel, USB, micro USB, který ten slouží tedy jak pro nabíjení, tak pro synchronizaci. A pak zde máme ještě headset. Ten má takováto špuntová sluchátka a plochý kabel, díky kterému by se neměl tolik zamotávat. V balení jsou i různé velikosti špuntů. Jako příjemný bonus Lenovo přidává takovýto USB OTG kablík, který slouží například pro připojení USB flash disku k telefonu. To je, jak můžete vidět, už vše. Nyní se pojďme podívat na konstrukci telefonu. Jak jsem již zmínil, tělo přístroje je vyrobeno převážně z kovu. Elegantní vzhled zajišťuje černá přední strana kombinací se zády z kartáčovaného hliníku. Na těch se nachází velké lesklé logo Lenovo. Kvůli použití velké baterie je tělo telefonu vzhledem k úhlopříčce displeje trochu větší. Má 149 mm na výšku a 55 mm na šířku. Tloušťka dosahuje 10,3 mm. Hmotnost je také vyšší, 190 gramů. Konstrukce telefonu je opravdu velmi pevná. Ani při silnějším tlaku se nikde neprohýbá a ani nevrže. Na levém boku se nalézá pouze šuplík na 2 microSIM karty, na spodní straně máme žlutě označený microUSB konektor a 2 mřížky. Reproduktor se však nalézá pouze pod tou na pravé straně. Na horní straně nalezneme pouze 3,5 mm jack a sekundární mikrofon. Tlačítka pro regulaci hlasitosti a zapnutí displeje se nachází na pravém boku. Lenovo své telefony s Androidem vybavuje rozsáhlou uživatelskou nadstavbou Vibe UI. Nějaké známky čistého Androidu byste zde hledali jen s velkými obtížemi. S860 běží na Androidu 4.4.2 KitKat. Grafický výkon si otestujeme na závodní pecce Real Racing 3. Ta disponuje velmi krásnou, ale zároveň na hardware velmi náročnou grafikou. A jak můžete vidět na S860, i přesto, že hra běží na nižší detaily, neběží úplně plynule a občas jsou vidět i mírné záseky. Za to nese vinu 4jádrový chipset Mediatek s již zastarávající grafikou Mali 400. S860 disponuje spoustou dodatečných funkcí. Některé z nich jsou užitečné, další jsou v praxi téměř nepoužitelné, nicméně jako jednu z těch užitečnějších si zmíníme funkci s názvem velmi citlivý dotyk. Ta nám umožňuje telefon ovládat v pletených zimních rukavicích.
Odezva na dotyk v rukavicích sice není úplně 100%, nicméně například pro přijetí hovoru je to naprosto dostatečné. Lenovo svůj smartphone vybavilo vcelku povedenou aplikací správce napájení. Ta nabízí krom šetřících funkcí rovněž statistiky využití baterie, a to jak software, tak hardware. Tyto statistiky vlastně nahrazují klasické statistiky využití baterie v čistém Androidu. Spousta uživatelů jistě ocení aplikaci Centrum motivu, kde můžete měnit motiv celého telefonu. Krom změny samotného motivu můžete měnit také pouze tapetu, zámek obrazovky, rozhraní systému, animace spuštění a vypnutí, panel upozornění, správa kontaktů a aplikaci volat. V telefonu je předinstalováno celkem 9 různých motivů. Pojďme si zkusit jeden změnit. Stačí vybrat motiv a kliknout na tlačítko použít. Poté se znovu načte launcher a jak vidíte, máme zde už nový motiv s novými ikonami, včetně tapety. Pokud chcete změnit například pouze zámek obrazovky, stačí jít do aplikace Centrum motivu, zvolit položku zámek obrazovky a vybrat si jeden opět z 9 předinstalovaných zámků. Opět kliknete na tlačítko použít a po rozsvícení displeje už vidíme nový zámek obrazovky.